Oh. Tak super, je to ono. Aha. Hej, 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 co to máš? Honem, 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 honem. Ještě najít to správné okno, do prdele. 5, 7, 8, 9. Proč jsem to zavírala? 5, 7... Osm, devět, doufám, že to je ono. On pravděpodobně zmizel, že jo? No, mám si smůlu už. Tak budem doufat, že to číslo je správné. A vzhledem k tomu, že je čtyřmístné, tak bych řekla, že padne do toho číslového kódu, co je nahoře po schodech. Jenom najít schody. Tak přesně tady má určitě ne. A schody mé, la la la. Tak máme, já si to tu uložím. Pět, sedm, osm, devět. Můžeme? Dobré? Jo, tak jo. Prada. To je paráda, lehnout si na záda, doufám, že už ten papír nebudu potřebovat. Je! Pěkný arzenál. A sakra. Já si to pamatuju teda tak matně, ale teď myslím, že to bude doktor. Hej, vem ty ještě. Tak. A bude s ním takový jakože menší boss fight. Myslím, že nebudeme potřebovat baterku. No, doufám, že to dám. Uložené to máme. Tak jdem na to. Jo. Musíme zabít doktora, než on zabije nás. Doktorku. Where are you? A kruci. A on na nás bude si posílat nějaké potvory, takže... Jo, takže si můžu přebít rovnou. Oh-oh. No, tady přesně. Pány pitlíkáře. Doktorku, kde jsi? Super, ještě polovinu. Hajzle, kde seš? Já furt, tyjo, moje nervy. Tady je. Tak a já se bojím, že mě tady zabijou ty mršky. No, kde seš, doktorku, co? Kde se schováváš? Kde seš schováváš? Jo, tady je. A do prdele mě došly náboje. Přebíj si, šikovný. A poslední pár ran. Do prdele, netrefila jsem se ani jednou. To je podobné. No, aspoň jednou. A ještě. Kam jsi šel, co? Jsi furt tady? Haló? Pane doktore? Tam je. No, pojď sem. Ukaž se. Haló? A je po něm. Výborně. A nějaká vzpomínka. Předepsali nám nějaké prášky. Nějaká nová terapie.
Well, it's a set of exercises you do. A way to forget the past. All the bad memories and anxiety you have. Zapomenem prostě na špatné vzpomínky. I don't know. Jestli na zajímavé knihy. All right. I just wanted to find out. Because I want you to try out something. Něco bych měl vyzkoušet. On chce, aby jsme napsali knihu o tom, jak se cítíme. Můžem to zkusit, proč ne? Takže, že by tady tohle všechno, co se děje, byla naše kniha, kterou píšem. Ježíš, chlape. To nemusel. Dobře, musel. Oh, 7. kapitola. Zkrátka tady ten doktor... Jo, musíme se dostat z nemocnice. Zkrátka tady ten doktor pravděpodobně stělesňuje... Jo, tohle už vlastně asi nebudem potřebovat. Stělesňuje víceméně všechny lékaře, co se o nás starali. Nebo starají. Co to bylo? To byl stín. Já bych si teď potřebovala jít pro ten morfín. No, doufám, že můžu. Bobu. Jasně. A my tu máme, jo, to je od těch zadních dveří, takže moment, já toto vyhodím. Dáme si svou oblíbenou dávku a vezmeme si klíč zpátky. Vem si klíč, prosím. Jo, počkej. Ještě si přebij, prosím tě. Radši. Takhle. Tak. Asi tady těma dveřma, že? Ještě se podíváme, jestli tady něco není. Jen si tu doktor válí šunky. Jo, tady jsou náboje do proxně, nebo jo, do revolveru. A na co mi to bude? Když mám tohle, v tomhle je nejvíc na nábojů, munice. No, kašlem na to, půjdem teda k těm backdoor, kde bych si tak vzpomněla, kde byli. My slyšíme ptáčky. To vážně. Jestli to není nějaký bug, tak... Teda nevím. Jo. To je ale blbost. Já nechci... Fajn. Ale ne, kruci jsem zase klauzal. Retard. Spadl. Backdoor. A já teď nevím, jestli backdoor byly úplně dole. Nebo tady tohle, že by byly backdoor. Jo, tohle jsou backdoor. Super. Já tam nechci jít. Wow. Find a way home. Už že bysme už šli domů? To vážně? Tady je nějaký barák. Nepěkný barák. Já se zastvářím jak debil. Hola. Tady je okýnko. Tím asi budu muset proskočit. Další náboj do revolveru, který nemám. Dobře. Tady někdo rozbil topení. Nějaký šikulka. Vyskoč z toho okna. Prosím, nějaký safe nebo něco. Jaké dveře? Tady je díra. Projdi tou dírou. Jsem z toho zase dělen. Se ztratím, 100% se ztratím. Tady jsou dveře. Lodička! Lodička, kurňám, proč se to seka? Jo, dobré. A do prdele, já to mám řídit. To vážně. Takže, teď se utopíme. Protože já 100% do něčeho narazím, nebo něco. Ale vypadá to nadějně.
Je světlo, ticho, voda, zpívají ptáčci. Tady to zabití toho doktora byla víceméně nějaká naše úleva. Ale zabereš, prosím, trvá ti to. Chlapče, no. No pěkné, no. Ale ptáčci už nespívají, to asi něco znamená, jinak doufám, že jdu vidět na té webce, jestli ne. Tak opět není, aspoň teda v tenhle moment, protože to točím teďka po večeři, takže jsem si dala sváču. Takže tak. Vrže ti pádlo. Už tam budeš. Ptáček už spinká. Doufám, že ho nebudím tady tím kecáním. Určitě, jo? Popravdě radši bych celou hru takhle plula v klidu na lodi, než tady to všechno, co se dělo. A to se chci ještě pustit do Nightmare House někdy. Ne teď, opravdu teď ne, ale někdy v budoucnu. A to je podle mě ještě horší prasárna lekací, než... Ahoj lodičko, můžem jít zpátky? Nevypadá. Tady je nějaký dům, který nevypadá jako náš, ale budiš. To zase bude průser. Je rozbité okýnko. Z těch zvuků hrábne, opravdu. Hej! Provídit. O, oh, věci, safe. Tak, kde pak to jsme? Lake House, ale do prčic. Zkrátka nějaký dům u jezera. Máme tu morfin, náboje. Máme tu obušek. Morfin nepotřebujeme. Ano, obušek kašlem, nebo... No, nevím, hele. Oh! Ty vole, jděte do háje. Do prdele. Tak klidně už to vypadalo. A tady budou další, že? Jestli si to pamatuju nějak. O, doprč. No jasně. Umřete, svině. Počkej, já si přebiju. Přebij si. Šašku. Dobře. Ne, oni budou... A dost. Sprintuju. Přestaň. Foj, lékačky ošklivé. Opět to proběhnem. Dobře, další morfín. Výborně. A jdem dolů. No, nechci dolů. Proč dolů? Halo. Jo, aha, já musím ručně. Dobrý. Proč musíme dolů? Protože mi chcou zkazit radost. Z krásné, ale ne. Z krásné plavby. Na jezeře. Ahoj, obludko, ty jsi mě nevystrašil. Tady bude další, že jo? Halo. No stávej. A teď nevím, kam má. Okay. Co to bylo? Já vím, kde jsme. Moment. Tak, umlaď ho. On, kde jsme? On tady na nás vyběhne. Ten parchant s tou motorovkou a já se poseru.
Já nevím, s kam on vyběhne. My jsme pod vodou. Já něco jako mám vidět. My teď jsme nad vodou. Fajn, tak pojdem pod vodu. Tady světlo. Tady je taky světlo. Nám by nám nedošel vzduch, že jo? Jo, tady už nám dochází. Klid, týpku, ty. Klid, klid, jo? Je to dobrý. Tak teď nevím, kterým směrem jsem plavala a kterým ne. Teď jsem to úplně zprasila. Jo, už to chápu. Tady jsme přišli, že jo? Je dobrý, on se ty zvuky. On se ten vzduch... vzduch? On se ty životy regenerujou. OK, takže... zpátky do vody. Ty životy se regenerujou, jak se nadechnem, takže je to v pohodě. Takže znova se tu nadechnem. Já bych radši počkala až to... Já nevím, tady není, že jo, indikátor vzduchu, takže... Takže tak. A do prdele. Jo, tady je. Už tam budu, neboj. Já na tohle nemám nervy. Fajn, běž dolů. Tady je další tunílek. Hele, klid, klid, klid. Klid, už dobré, už dobré. Dobře, já radši počkám, až nám doběhne modrá čára, aby jsme mohli sprintovat pod vodou. Respektive rychle plavat. Dobrý. Tady to asi pokračuje dál, pokud ovšem neplavu zpátky, jakože pravděpodobně jo. A tady je dobrý. Tady má zrlá. Tady máme být. Tady je to zamčené, takže my musíme najít klíč. A teď si myslíš, jakože jsem tady zorientovaná. No fajn, jdem pod vodu. A tady jsou mříže. Tady je tahle díra. Tak, my teď se zase nadechneme. Hej! Běž se tam, trv se tam, trv se tam! Dobrý, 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 dobrý. A já zase plavu určitě zpátky, že jo? Jasně, že jo? Tak, moment, takže se nadechneme ještě jednou a půjdem zpátky. Mhm. Běž dolů, chlapče. Tady něco je? Ne, to problikávají textury. Ježíš, zase tady do těch mříží jdu. Ne! Tady. Já budu furt bloudit dokola, no. Klid, chlape. To rozdýcháš. Hm. A já teď nevím, kterým směrem asi tímhle. Jo, tady je blízko díra. Když tam. Ale klid. Tak. Já s tady jsme přišli. Ne, to vydržíš, nech toho. Tady je další díra. Asi jsme na dobré cestě. Tak jo. Tady si mříž. Tady je odbočka doleva. Tady je další díra.
stačí. A tady je něco. Ne, ne, běž nahoru. Můžu rozsvítit? Nemůžu. Počkej, s tady jsme úplně přišli, že? A co tady? Tady je textura. Hej, jak se to mám zorientovat? Tak se nadechnem. Fajn, ještě dolů. A kruci. Tady nahoru. Ne! Ne, ne, ne! Myslím, že je po mně, chlapci. Je po mně. Do prdele. Lake House. No fajn. Takže poberám všechny věci. A i tohle, ano. Já se teď vlastně tady propadnu dolů, že? A budu muset střílet ty svině. Přebíj si. Tak. Teď to proběhnu. Tohle to zabiju. Haj. Řekla jsem, že ji zabiju. Teď tohle proběhnu. Jo, tady není nikdo. Zase dolů, já nechci dolů. No, myslím, že se tady s váma rozloučím a pod vodu se podíváme příště a pravděpodobně už to bude i konec. Konec celého Cry of Fear, díky bohu. Takže jo. Tak díky za pozornost a mějte se. Čau.